Čtvrteční dopoledne na žurnálu Sport a na Férovku si se mnou tentokrát přišla popovídat zase jednou dáma od vody. Čtyřnásobná účastnice olympijských her a několikanásobná medailistka z mistrovství Evropy i medailistka z mistrovství světa v dálkovém plavání Jana Pechanová. Ahoj Jano, vítej u nás ve studiu. Ahoj. Tak ty už několik let aktivně nezávodíš a jako nevěnuješ se plavání profesionálně, chybí ti to? Ani ne, ani ne, je pravda, že uh, teploty, které byly letos v červnu, tak jako uh, tu vodu mě trošku víc přiblížily, ale vůbec mi to nechybí s, uh takový ty, z takového pohledu jako profesionálního sportovce. To je, to je prostě velká dřina. Mě, mě zajímalo, jako, proč, nebo vlastně jako teď, teď z tebe vyzařuje takový to, jako, že jsi jako kdyby oddechla potom, ale určitě tak jako na tu kariéru vzpomínáš dobře, že jo? nebo ta, na tu úspěšnou kariéru, ale, ale proč myslíš, že, že tě to tolik nechybí? Já se řadím mezi sportovce, kteří, když řeknou, že prostě tohle bude jejich závod, ten poslední, tak potom do opravdy umí položit tu čepičku s brýličkami, samozřejmě pavky, a nejít do vody. Jo, takže to já Aha. umím. A já už jsem se tolik naplavala, tolik jsem toho odtrénovala, že jako nemusím za každou cenu zase chodit do té vody a zase si tam plavat. Ubírá to strašně času, co si budeme povídat. Jako. Hmm. A teď jako rodina, nebo s rodinou, vlastně já mám dvě holky, takže spíš ten čas, který bych možná mohla a jednou chci třeba věnovat tomu plavání, tak teď ho věnuju dětem a rodině. A věnuješ ho nejenom svým dětem, co jsem pochopil teda, tak ty učíš tělocvik, co, co vlastně teda děláš, stala se, učíš? Stala se ze mě paní učitelka na základní škole, Podařilo se mi vystudovat vysokou školu při, při sportu, takže vlastně, když už jsem něco vystudovala, věnovala jsem tomu tolik let času a tolik odkladů toho mýho ukončení studia v Brně, tak jsem si to aspoň chtěla vyzkoušet. A musím říct, že mě to baví, ale na druhou stranu, co si budeme povídat, jo, žáci jsou žáci. Naše škole jich má docela hodně, má, vlastně my máme školu o 850 žácích, takže je to docela velká škola, ale já učím jenom na druhém stupni. Tělesnou výchovu, zeměpis a ještě výtvarnou výchovu. A byl to ten přechod, byl pro tebe vlastně z toho, z těch tréninků, z té, z té dřiny do toho povolání, do toho každodenního no. života, jaký to bylo? já jsem to ještě jakoby o roku spíšila. Na druhou stranu jsem byla na mateřský dovolený, takže to nebylo hned úplně po tom, co jsem skončila s plaváním. To ne. To já jsem skončila hezky, Těhotná miminko, jeden, dva roky a potom vlastně po třech letech jsem šla do školy. Takže už jsem takový ten čas na ten v uvozovkách odpočinek nějaký doma strávila potom jsem se vrhla do té školy, takže nebylo to nic, nebylo to ani rovnou vlastně po škole a nebylo to ani rovnou po plavání. Takže musím říct, že ten rozjezd byl takový jakoby pozvolný. covid mi tomu napomohl, že opravdu ten rozjezd byl ještě netradičním, netradičním způsobem, ale musím říct, že ten lomský rok už byl takový, dá se říct, téměř normální a od září já teda budu doufat, že už bude naprosto takový, jaký známe my. Ty jsi mi tady přiznala, že vlastně jsi oficiálně nikdy neukončila, protože vlastně nikdy ne, to můžeš teď příležitostně říct, jakože že teda už ne, nezávodíš, ale um, třeba nějaká rozlučka, nebo jaký byl vlastně poslední závod? Už že to bylo v Rio. Rio, Rio. Vlastně já jsem uh, přerušila já jsem přerušila nejdřív kariéru uh, prvním, po Londýně. Po Londíně, tam jsem měla vlastně uh, Pavlínku, mojí hmm. první dceru. Potom jsem se vrátila ale jenom jako s myšlenkou návratu na olimpiádu jo? Jo. splnit a účastnit se ještě posledních olympijských her jako sportovec. To se mi teda musím říct, podařilo, bylo to strašně těžké. Na začátku jsem si to představovala jako hurvínek válku. Nedocházelo mi, že vlastně musím odpočívat jako pro sebe, mm -hmm. ale že vlastně v tu chvíli jsem potřebovala věnovat ten čas i, i dítěti. Ale uh, podařilo se to, podařilo se to úspěšně, takže Rio pro mě byl takový ten vrchol úplně té poslední mojí kariéry, kariéry nebo posledního závodu. Uh, a potom už jsem ukončila, rozloučila jsem se se svýma trenérama, který mě vlastně na té mojí dráze doprovázeli a podporovali. No, tu správní lidi věděli, že už jsem ukončila Jasně. kariéru, ale pro ty, kteří to teda ještě neví, tak už jsem oficiálně <laughs> ukončila kariéru. <laughs> Říká Jana Pechanová. Bývalá reprezentantka v dálkovém plavání Jana Pechanová sedí se mnou dnes ve studiu a ty si zmínila vlastně uh, olympiády, tvé, tvé účinkování na olympijských hrách. Mluvila si o Riu, jakožto tvé poslední olympiádě, posledním závodě. Ty jsi ale vlastně na první olympiádě byla v Atenách, ještě v bazénovém plavání. Ano. Je to tak, tak uh, jak, jak, vzpomínáš, nebo vlastně i si naznačila, že si že ten návrat vlastně před tím ukončením té kariéry udělala vyloženě jenom pro olympiádu, tak je olympiáda pro tebe opravdu to, co třeba tě v tom sportu jako táhlo a ono to samozřejmě pro každého sportovce to tak je, včetně mě, ale, ale, ale jako v, možná i trošku tím, že plavání že dálkové nebylo jako tak je to, velká disciplína. Takže. Je to olympijský sport a teď, ale právě od roku 2008 je to olympijský sport. Vlastně. Když byly Ateny 2004, tak na olympijských hrách bylo pouze v uvozovkách jenom bazénový plavání. Mm. Takže já jsem do té doby, do roku 2004, uh, u mě vedlo, nebo vedlo, uh, na prvním místě bylo bazénový plavání, ale od roku 90 to si myslím, že bylo moje první takové mezinárodní soutěžení už na poli dálkového plavání, takže já už jsem jako do toho ty růžky malinko vystrkovala. V 90. vlastně devátým jsem měla bronz, můj první bronz na mistrovství Evropy. No, na vidíš, těch ty kilometru. říkala, že, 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 ty výsledky jako ne to. Jo, tak nějak. nějaký, pomalu to tahám z té paty. Jo, to je pravda. Ale takže i v roce 2000, to bylo moje první mistrovství světa v dálkovém plavání, ale ještě bez medaile. No a postupně už se to tak jako začalo nabalovat, že uh do toho bazénového plavání, kdy jsem plavala mistrovství Evropy i mistrovství světa, dokonce i na krátkém bazénu, a to je docela rychlý, nebo rychlejší. Hmm, Takže už i tam jsem prostě to prokládala tím, těma závodama Evropou a světem dálkového plavání, ale pořád přeci jenom ten bazén vedl. Ta olympiáda byla jenom na bazénu. Takže když jsem se snažila plnit limit na olympiádu, tak to bylo jenom pro bazén. Pro 800 metrů, protože v tu dobu to byla nejdelší bazénová disciplína. No a po roce 2004 se ten program olympijských her malinko rozšířil pro plavecké sporty a vlastně bylo tam i, ono se to trochu pořád měnilo, ty názvy, ale tenkrát to bylo, myslím, uh, maraton Swimming. Uh -huh a byla jedna jediná a ta je do dneška 10 kilometrů jako hlavní tráť pro dálkový plavání. Takže od roku 2004 se ty moje váhy trošičku překlopily, že jsem upřednostňovala to dálkový plavání. No a v 2008 vlastně v Pro Peking, tak to byla vlastně novinka, novinka v dálkovém plavání. No. Takže od té doby já vlastně jsem měla tři po sobě dojící olympiády pro, pro, 10 km. A která z těch čtyřech olympiád pro tebe byla nejkrásnější? No, budou to Atény. Ty první. Jasně. Ta první olimpiáda samozřejmě měla plno nedostatků, ale pro mě, jako pro nováčka, já jsem měla pusu otevřenou, oči otevřený. To byl venkovní a... ten bazén. Byl venkovní, ano bylo to venkovní. Já si vůbec neuvědomuji, že tam prý spoustu věcí nebylo dodělených, ale mě to jako nevadilo. Já byla na olympiádě, já jsem si užívala atmosféru olympijských her, to, že tam můžou být jiní sportovci, jo, že tam můžu potkat vás, ale i já nejen kolektivní sporty, nejenom ty baze nějaký, který pořád několikrát do roka vydám. Takže já jsem si to užila doopravdy ne jako, nejenom ne jako sportovec, ale i jako fanoušek. A na druhou stranu musím říct, že ty kolena, který jsem myslela, že už mám zkušený, jsem zkušený zdaleka neměla a rozklepali se mi teda neuvěřitelně. Takže, no tak na první olympiádě to je docela jako pochopitelný, že jo? No to jo a pak, e, třeba... i na té druhé trošku, že jo? Aha. Ale už jsem byla taková zase, už musím říct, že to už jsem byla zkušenější. Ale doopravdy ty, jako byla jsem strašně nervózní. Strašně nezapomenu na to, kdy ráno na snídaní v té veliké hale, tam člověk vidí, jak ty sportovci snídají, že jo? A teď to vnímá zase úplně jinak. Ten čas se najednou zpomalí a teď vám dojde, nebo teď ti dojde, že si na té olympiádě si tam, kde jsi chtěl být, v tom svém sportu, v tom, co miluješ, na tom vrcholu a doopravdy si tam, jako už se ti to nezdá, jako si tam a teď prostě a musíš dojít na ten bazén, no, musíš se rozplavat a už jenom cítíš, že to není, nebo já neměla tu pohodu, kterou jsem potřebovala mít. Když mluvíš o té jídelně, tak mě jako z Olympiát jako je vlastně jídelna jako jeden z největších zážitků, <laughs> protože tam se vlastně potkáš ano, s nejvíce s těma sportovcema. Tak já jsem tam třeba chodil už jenom prostě, i když jsem neměl tak. hlad, tak jen tak. Jako, ano, posedět. A hledat prostě. Popovídat. Popovídat. Um, tak měla jsi to taky tak? Uh, určitě, jako asi ne, teda za každou cenu tam si sednout, a jenom, ale vím, že jsem tam nejenom obědvala, snídala, večeřela, ale vždycky jsem to jídlo protáhla strašně na dlouhý čas. To jo, jako nepospíchala jsem no v začátku, než jsem se to naučila, že jo, jako užívat si zase tímhletím způsobem, jak myslíš, ale je pravda, že těch sportovců tam člověk vidí neuvěřitelné množství. A pak když, když vlastně uh, už se budeme bavit o těch třech uh, olympiádách, které, které jsi vlastně uh, jela v tom dálkovém plavání, tak uh, mě tam zaujalo, já si pamatuju, že v Londýně že se plavalo v Hyde Parku. Ano. Je to, bylo to ano, tak? Ano, ano. tak uh, co to znamená pro, pro vás? Je to, je to jako zpestření nebo je to třeba spíš i trochu jako komplikace v tom směru, že to není Je pravda, že jako kdyby, přirozený ano. úplně? Nebo? Je pravda, že kdyby vedle mě seděl někdo jiný, je z dálkovýho plavání, tak by mu to třeba vadilo, hmm. ale mně osobně vůbec ne. Já jsem vlastně z vesnice, kde máme rybníky. Takže mě rybník vůbec nevadí. A naopak, že to mohlo být v takovémhle prostředí. Díky tomu se tam dostane i víc diváků, že to není kanál, že to není uzavřený. Uh, je to přírodní, mě nevadí, že tady tady je nějaká kachna. Ona odplave, jako ona, ona nechce, abych jí dala jo, po mm -hmm, zobáku jasně. nebo takhle. Já samozřejmě taky nechci, aby mě kousla nebo štípla, ale ryb se vůbec nebojím. A to, že nevidím černou čáru pod sebou, to, že nevidím jako. Od sebe, to mě vůbec nevadí. Uh, ty ryby se mě taky bojej, nebo hmm. ne, že bych se jich hábala, já se jich nebojím, ale no, žraloka se bojím samozřejmě, <laughs> to už zase, už jsme jinde v moři. Ale ten Hyde Park byl pěkný v tom, že to bylo v centru, že to bylo ve městě, že to bylo naprosto plně přírodní, uh, asi to muselo být svým způsobem čistý, jinak by nás tam nepustili. Uh, já citlivka, jako nebo ne, nemyslím si, že jsem citlivka, takže mě to nevadilo, já jsem byla ráda. Tady mluvíš o těch o, o rybách a o, o... O žralcích. tak stalo se ti nikdy, že jsi... Já jsem ho nikdy neviděla. Nemyslím žralka, ale, <laughs> ale, ale... ale, prostě rybu, jako s rybou kontakt třeba, jako jo. to fakt to je, je to, to je běžný? No tak je to běžný, je to běžný, když se dostaneš do takových destinací jako těch krásných modrých moří, kdy vidíš neuvěřitelné barvy pod sebou a vidíš i tam ty rybičky a teď vidíš ty spodní proudy a, a vidíš ten jeden kamen a ty máš 30 záběrů, už, už si udělal 30 záběrů a pořád vidíš tu rybku pod sebou, která vlastně Kolikrát plave rychlejší než ty, protože si tam najde ten svůj proud, ale ty si v proudu, že stojíš na místě, tak je to takový demotivující. Ale zase pěkný, protože v Čechách tohle nemáme. Ty jsi vlastně zmínila jedna, která ty zvířata vodní, <laughs> který, který vlastně s vámi sdílejí ten váš závodní prostor. A pak taky moře. Jaký je vlastně v dálkovém plavání jako rozdíl, nebo třeba i pro tebe, jako ten rozdíl asi všichni chápeme, ale pro tebe moře, sladká voda. Tak to, že moře sladký, víme všichni víceméně. No. Ano. A tam je vlastně větší prostor a možnost odlehčit třeba nohám. Jo, že no. těch 10 kilometrů, ta hlavní tráť, o který se budeme bavit, tak tam vlastně jenom plavete, jo? jenom plaveš, nic jiného neděláš, jo? takže ti začnou bolet nejdřív asi ramena, možná někdy kyčle a právě pro ty nohy je dobrý, nebo já jsem to hodně dělala, že když už jsem doopravdy nemohla, ruce nemůžou přestat, ruce prostě musí jet celý dvě hodiny plus mínus ale dělala jsem to, že jsem prostě aspoň nějak jsem si potřebovala odlehčit, tak jsem odlehčovala takže jsem jenom si přikoplávala lehce nohama. Že jsem neměla ten, měl by být šestidobej kop, já mm -hmm. jsem nikdy šestidobej neměla, já jsem měla čtyrdobej, ale že jsem si z toho udělala dvojdobej takovej a abych aspoň trošičku měla pocit, nebo aspoň hlavě dala trošku najevo, že teď odpočívám. Takže to byl asi pro mě takový největší rozdíl. A samozřejmě vlny. Vítr, Hmm. Jo, tam jsme víc vnímali, jestli svítí slunčko, jestli fouká vítr, jestli je slabý nebo silný, no a jestli prší. A to, že prší, to mě vůbec nevadilo. Naopak, to já měla strašně ráda. A když jsme trénovali nebo i byly závody tady v Praze v Podolí venku a bylo zataženo a pršelo a každý mu se to nelíbilo, tak mně se to právě líbilo. Takže já, no. já, jsem byla trošku taková jako spíš to horší, protože to lepší, to umí každý, že jo, v dobrým počasí a na klidný, na klidný uh, hladině. Je pravda, že já teda hrozně rád jezdím v dešti na vodě. To je jako, to, no to přináší nějakou, nějakou zvláštní atmosféru. Vlastně. Uklidňující, no, že no, jo? No, no, ano, no, A to no. já mám. A to je, to je jako, to je úžasný, no. to je pravda. A když, když ty si jako zmínila uh, moře, tak uh, asi chápu, že nedělají se nějaký rekordy, ne? Nebo zapisují se rekordy? Jako, protože ty podmínky jsou přece jako na světě úplně jiný. Jsou pořád jiný. No, no, no. Tak jsem... Asi to nelze, ne? Úplně. Tak je pravda, že desetikilometrová tratě je jako vytyčená podle gps takže se ví, že to je 10 kilometrů. Zaznamená se část cílový, ale když se tam koná za rok nebo za pět let na stejném místě taky závod mez, mezinárodní úrovní, tak na mezinárodní úrovni, tak uh, už to není porovnat, jakoby nedá se to porovnat, Ale vy jste plavali tenkrát strašně pomalu, teď se to zrychlilo. Ty rekordy nejsou tak uh, měřitelné jako na tom bazénu, kdy 50 metrů je pořád stejně dlouhých a ta dráha je pořád stejná. Jako. Jasně. Uh je co jsi, už vlastně o, tvojí oblíbenou olympiádu už víme, tak jaká, jaký třeba mistrovství světa, nebo jaký závod a kde byl tvůj jako takový nejvíc, prostě co si vzpomeneš, nebo kam se zráda vracela? Ty jsi... Měla jsem ráda asi balaton. Ten ne, že by byl blízko, ale... Jsem trošku čekal tu Havaj, kterou si zmínila teda mezi, ne, mezi našima jo, no, vstupama. Ta, to bylo moje první mistrovství světa, to jsem byla jako, jako koukáme, jako jsem tady na Havaji. Hmm. Ale asi jsem si to neužila tak, jak bych si to užila v té druhé půlce, když to řeknu tými kariéry. Ze začátku ty závody všechny, které jsem absolvovala, třeba i v zajímavých destinacích, tak jsem prostě jela na závody, jak jsem to odplavala, odpočinula a letěli jsme zpátky. Ale potom už jsem začala vnímat i to, kde jsem, že bych se někam měla jít podívat. My jsme probrali tvé olympiády, tvoji kariéru a vlastně jsme nezačali těma začátkama, nebo ne, ne, nepřišli jsme na ty začátky. Jak, jak se dostala k plavání, ke sportu obecně? Ke sportu, tak rodiče, já mám ještě dva sourozence, nás vedli všechny ke sportu. A na mateřské škole, myslím, že určitě že byly ty první začátečnícký bazény v těch mini bazénkách. Takže jak, jak mateřský, tak i na základní škole, tak jsme jezdili plavat se školou, se školkou. A děti, které se té vody vyloženě nebály, tak jsme vždycky dostali lísteček pro rodiče, že pokud by děti nebo rodiče měli zájem, tak dítě jejich může navštěvovat přípravku a postupně dál a dál. No a samozřejmě já jsem sice nebyla tolik, jak bych to řekla, aktivní na hladině, já jsem byla spíš aktivní pod hladinou, pořád mm. jsem se potápěla, ale chtěla jsem být pořád ve vodě. Tak rodiče my tak jako v tomhle tom vyšli na natolik vstříc, že mě prostě začali vozit do příbramy. Nejdřív děda mě hodně vozíval na tréninky, protože nejsem z příbramy, nebo bazén byl 20 km od nás, Takže mě na ty tréninky musel někdo dovíst. No a od čtvrtý třídě už jsem začala dojíždět do školy, že jsem i změnila školu. Už to bylo snažší pro to plavání a postupně ty kručky už takhle jako jsem si šlapala sama, samozřejmě s podporou rodičů. Já jsem si vzpomněl, když jsem byl na jednom z takových těch prvních plavání se školou, tak já jsem nebyl nikdy moc dobrým plavcem a mě normálně vlastně, když jsem přestal plavat v půlce, a chytnul jsem se, tak tam přišla paní styčí. A plav. A normálně mě jako... Od, odrazila od... To byla taková ta metoda, která si myslím, že úplně nepom nepomáhala k tomu. Setkala mm, se s tím? Nevím? Já, já, nevím, já totiž... Já si to vůbec nepamatuju. Tak ty jsi byla pořád pod vodou. Tedy, já takže... jsem asi byla pod vodou, a <laughs> nebo jsem to asi nehrozilo. <laughs> To je pravda, ale prý tam taky něco proběhlo, ale já si to doopravdy nemůžu říct, že doopravdy to bylo na tom našem bazénu nebo ty naše trenérky, který já jsem měla. Neviděla jsem to, nevím, ale slýchávám to a směju se tomu. Tak asi jo, asi se to dělávalo, že jo? člověk nebo tatínek vzal děti na rybník, vzal je do loďky a naučil plavat, jo, tak 10 metrů od kleje vyhodil z lodě, z lodě a většinou ty děti se naučily plavat, jo. No. Ty jsi vlastně, že jo, učíš tělocvik a reprezentovala si no. v plavání, tak jaký je nejlepší způsob podle tebe naučit dítě plavat? No tak nejdřív, aby se nebálo vody to dítě, no. že? A je jako způsob. No je aby se udrželo na hladině, že někdo má instinktivně plave čubičku, že jo? No tak postupně ty ruce se snažíme prostě souměrnit. Ale je plno pomůcek, který člověk může použít, ať už od kruhu nebo od křidílek. Samozřejmě jsou lidi, kteří to prostě zakazují, že to nejde. Ale já jako bývalá vrcholová sportovkyně svým dítěti, vlastně dvou dětem, jsem ty rukávky dala taky, i ten kruh jsem dala a jak si to s ním užili a teď prostě ty hloky plavou, umějí plavat, jako jo, ta, ta menší je ta ještě malá, ale ta větší plave docela slušně, asi si myslím. To jsme trošku odbočili, tak, ne, v pohodě, a jenom mě pak zajímá vlastně to, protože jsi tady hostem, tak jako reprezentantka, tak jak ses dostala k tomu opravdu jako, k tomu, k tomu závodění, závodění a k tomu velkému závodění? Bylo to třeba něco, co ti jako v nějaký moment, který si vybavila, že jsi řekla, jo, teď to budu dělat jako dál? A no, spíš... Teď bavilo ten objem toho tréninku? Protože plavecký trénink musí je hrozně náročný. Ten je náročný, tam pokud to není naplavaný, tak není v závodě co prodat, samozřejmě, ale... Tím, že jsem, mě to bavilo, mě to strašně bavilo, to plavání. Na jednu stranu dnu jsem byla vedená k tomu, že bez práce nejsou koláče. Takže prostě, když chci něco dělat, tak to musím dělat jakoby pořádně, nebo prostě to musím dělat, abych potom došla k nějakým závodům. No oni nejdřív byli takový jenom odíloví závody, klubový závody. V deseti letech jsme měli první takový přebory Čech a Moravy kde jsem plavala vlastně, já nevím, sedm nebo osm disciplín a já byla v jedné disciplíně druhá. To jsem oplakala, protože jsem byla druhá, všechno jsem vyhrála. A jako mě to tak jako by šlo, prostě asi, asi, asi jsem proto měla cít, pro tu vodu, doopravdy. A, a ty závody, ty umístění mě asi u toho držely, ale ta láska k tomu sportu mě asi k tomu držela víc, než, než, než ty umístění a, a hlavně parta jsme tam byly, byla dobrá já nevím, no prostě jsem si to asi vybrala ten pravý sport, hrála jsem i fotbal, to jsem nechala, protože jsem prostě plavala, neměla jsem na to vlastně čas, na klavír jsem zkoušela dva roky hrát, měli jsme doma klavír, ale prostě nebyl čas, protože jsem taky byla zase na tom tréninku a udržela jsem se u toho tak dlouho, rodiče se mnou vlastně po, po Čechách jezdili na závody, dokonce i na moje první mistrovství Evropy tam taky byly, i na druhým, takže mě to tak bavilo a postupně, že když se člověk dostane na mistrovství Evropy, tak tam jede rád, potom se dostane na mistrovství světa, má tam i medaily, no tak koukáš na tu olympiádu, na ten vrchol toho, toho závodění. Myslím. Takže postupně z toho, z té holky, co se, co když doma najdu fotku, jak se koupu v kýbli, obyčejným, kam jsem se ještě vešla, tak ta láska byla tak silná, že jsem prostě absolvovala tu velikou dřinu, která u toho plavání je a dostala jsem se až tak nahoru. Vzpomínáš si třeba na, nebo respektive kolik bylo trenérů po případě trenérek v své kariéře? Tak já asi bych vyjmenovala tři. Tři takový moje nejdůležitější. Pan Mašek v Příbrami, který vlastně ten mě vedl do mých, k mý do, jak vlastně do, jakoby do maturity. A Samozřejmě rozepře tam byly, to asi prostě vr sportovec zná, jaký má rozepře se svým trenérem, ale to musí být a já se svojí po povahou to, to, to by nešlo projít jenom tak v sandálech. Tak panu Maškovi jako tomu patří veliký dík potom Pepovi nalezenýmu do Brna tomu ještě vě větší dík. Ten, ten, jako trpěl v tom, že vlastně já jsem byla po Hance Černý, tenkrát, teď už netrefový, tak byl zvyklý na nějakou souhru, ale já jsem byla ukecaná, upovídaná, když se mi něco nelíbilo, tak jsem to řekla a když jsem nemusela, tak jsem na trénink nešla. To jako v tom jsem byla známá, že když je volno nebo vyplavání, tak neexistovalo u mě, abych přišla na bazén a potom vlastně paní Paserová tady, tady, v Praze, kde jsem vlastně po návratu nebo po narození první dcery jsem se mohla vrátit, jakoby, nebo mohla jsem se vrátila k plavání a vrátila jsem se tady vlastně blíž mýmu bydlišti, takže jsem vlastně se snažila vrátit na olympiádu tady vlastně pod, pod, jejím vedením paní Paserové v Praze. Chápu to tak, že jsi byla tak, do které museli jako eh... Takhle, museli, museli tě nutit uh, uh, do, tréninku, do těžkého tréninku, nebo? nebo ne, to asi. Jako ne. to, co bylo napsané, tak to si zvládla bez toho, aniž by tě někdo. Ne, já jsem k tomu měla pár svých <tipomínky> uh, řečí, <tipomínky> připomínek, ale postupem času jsem se naučila, že je potřeba to vydržet, i tu dřinu velkou. Takže potom už jsem věděla, že i když to bolí, tak to za dvě hodiny přebolí, protože ten trénink jednou skončí. Že jo. že Takže, mm, ale nutit, no, tak než mi to došlo, ono to taky chvilku trvalo, že jo? že prostě v tom plavání to je, já nevím, jako cyklistika, tam se to taky musí najíždět všechno, Jasne. a tam to taky bolí. Jestli třeba i právě ten přechod z toho bazénu na, to, na tu dálku, tak jestli to nebylo trošku jako... Jako únik z Ne, ne, stavala, ne, ne, protože... ne, ne, určitě ne, protože já jsem, dá se říct, trénovala pořád stejně. Já jsem uh, trénovala na jako dej, delší trať v bazénu, uh, která byla sice 800, ale plava potom už se začalo plavat i 1500 metrů, jako ženy. A pokud jsem chtěla být dobrá v tom dálkovém plavání a sbírat medaile, tak jsem musela umět rychle plavat i 15 a 8 na bazénu. Tady, uh, až do doby, kdy, kdy se stala matkou, to jsem si tady uh, načetl tak, tak si prý nepoznala opravdu únavu. takže um, když ti někdo z plavců řekne, že je po tréninku unavený a musí se jít domů vyspat, tak se mu vysměješ. Tak jak, jaký byl návrat vlastně do toho tréninku po té materské pauze? Těžký, velice těžký. Já si vzpomínám, když jsem se dostala, jsem měla nějaký komplikace, takže jsem se po porodu zhruba dostala do vody po půl roce. Já v příbramském bazénu jsem vlastně u pana Maška, toho mýho trenéra, a v těch začátcích, tak jsem tam se snažila naplavat nějaký kilometry, ale ze začátku to byly metry. Já si vzpomínám, že jsem upavala, já nevím, nechci říct 25 metrů, ten jeden bazén, ale já normálně byla udýchaná, zadýchaná. To, co jsem běžně prostě nepocitovala, teď jsem vnímala každý záběr, až moc, no, no náročný to bylo to, že si tělo něco pamatuje. Nepamatuje si vůbec nic jako tělo. A možná si to pamatuje, ale, no, ale ne, trošku ne, ne, to trvá, ne, ne. než se no, do toho dostane. Jako to no zatraceně dlouho. No takže, uh, jo, asi tak, jak jsem na začátku říkala, že jsem si to představovala, po porodu nebo vrátit se k plavání jak hurvínek válku, tak do opravdu ten návrat byl strašně náročný. Jo, takže to, že jsem dřív byla někdy unavená, tak jsem strašně přehodnotila. A ne, jo, v tu chvíli mi došlo, jak jsem si mohla to myslet, že jsem unavená, ale ve skutečnosti ta únava byla strašně náročná, bylo to jiný. A musela jsem se naučit trošku jinak hospodařit s tím časem a s, tím, s tou energií, kterou mám kterou věnuju rodině nový a kterou věnuju pro to plavání a hlavně to plavání, co potřebuje. Jasně. Nebo ten sport samotnej, co potřebuje. Takže to mě dokázalo vždycky tak rozesmát, trošku mě raštovali Já jsem jim jako řekla, která, která běh, levá, pravá, samozřejmě si dělám legraci, Aha. no, a plavali jsme dál, no. A ne, asi, ne, tady nevypadá, že bys toho litovala, ale přesto přišlo někdy třeba, že bys řekla, tyjo, proč, proč jsem do toho bazénu třeba. V rámci nějakých jako výčitek uh, možných kvůli jako, rodině nebo tak? Jako, jako návratu? No, no, no. Jako pro Rio ještě? No, no, no. Uh, ne, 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 tam to, jako, to nebylo jenom moje rozhodnutí, samozřejmě to bylo nejdůležitější, ale podporu jsem měla v rodině, že jestli to chci zkusit, tak jedině teď, že potom už bude pozdě, což jako by byla pravda, bylo by mi plus další čtyři roky. Ale pokud bysme tomu nepřizpůsobili rodinný život, že partner prostě bude o to víc doma, nebude tolik v práci, se to všechno tak nějak musí skloubit dohromady, tak bych do toho asi nešla. Ale určitě jsem nechtěla dítě vozit po bazénech a po tréninkách. A to jsem taky nikdy neudělala. Hmm. Jako přijeli za mnou na závody, to jo, ale já jsem věděla, že já, abych tam podala ten nějaký správný výkon, tak musím mít ten svůj klid takovej. Na trénink, uh, I na to závodění. I, i na ten závod. jako mm. To, aby, aby dítě ke mně přišlo před závodem, to vím, že mě by nevyhovovalo. Já jsem potřebovala mít svůj uh, klid, svoje uvolnění, ať už si povídám s někým, tak ale aby to nebyla ta rodina. Jasně. Protože tam už bych se moc uvolnila, moc otevřela, a to už zase jsem věděla, že se potřebuju soustředit na ten závod. jo A když už jsem se vrátila kvůli něčemu, tak uh, jsem to tomu chtěla dát. Byla si jako Krkatří nervák? Mackané, ne, mackané. Ne, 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 teď jako mluvím <laughs> o psychice před závodem. Jestli jsi byla jako nervák, nervák ne, jak, jak jsi to Jaký zvládala, nervák? ty, ty přestartovní stavy. Protože to je ano. vlastně pak, když se dostaneš už na, na ten finálový olympijský závod, tak, tak tam už jako jo. seš prostě fyzicky je, na tom technicky tak dobře, že už to že je vlá, to... hlavně ohlavě. Ano, že? jo, jo, jo. Uh, jo. Ale byla jsem nervózní tady na mistrovství republiky v Čechách, na bazénu. Jo. To jsem byla. Ale... Ale asi správně, protože pokud bych neměla takový někde, nechci říct smravenčení, ale trošku taková ta zdravá, zdravá nervozita, tak by to asi nebylo správný. A na těch velikých závodech, tam vždycky ten moment předstartovní, my jsme ho mývali takový delší než ty bazénoví plavci, že nás vlastně odkontrolovali plavky, čepičky, briličky, potom nechty. A teď jsme se museli sejít v kole. A nechty, abyste neměli dlouhé nechty. Aby jsme nechty. neměli dlouhý nechty, protože tím, jak je to Jasně. kontaktní sport, tak vlastně, že kdyby někdo měli větší záběr. Ne, třeba. ne, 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 aby jsme nepoškrábali tu druhou, anebo Aha. se sami vlastně nezranili. Takže to je chvíle. taky rozdíl oproti bazénu. Jo, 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 jo. A... tam jsou hmm. ještě takový další nějaký niance, ale právě tím, že jako musíme být, já nevím, před, nebo jsme byli většinou 20 minut, někdy i půl hodiny před startem, společně už ta celá grupa, co plavala, někdy i 70 holek, a to už bylo jako dost, jo, a teď si vám 70, 70 početný balík, jako tam jo, jo. dostaneš tolik, ani ani, ani nepočítáš. <laughs> a jak jako se ty kontrolu? <laughs> No než a takhle on se podívá a teď jenom ukáže, co si mají ostříhat, no? To. Takže to je na jeho subjektivním hodnocení. No, no, Není no, to, tak že by hlavně, tím měřili jako... Ne, hlavně nesmí nechty, nechty jako když otočíš to obráceně, tak nesmí, nesmí nechat jako A přes A stalo míško. se ti, že tě jako poslala... Bys... kolikrát. <laughs> Přesky, Jana, jak jako ty nemůžeš mít <laughs> ostříjaný nechty. Takže nůžtičky jako povinná výbava. Běžně. Jo, no, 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 no. No, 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 no. A vlastně, no. vlastně že on, i na ušnice se sundavají všechno. Řetízky to tak běžná, že hodina tělesné výchovy, když teď už se tolerují ty chytré hodinky, že, to tam mít jako naměřený. Ale Uh, takže my jsme tam uh, to startovní předzávodní ty chvíle jsme měli o něco delší. takže tam jako taková ta nervozita třeba přišla někdy, někdy víc ale že bych byla extrémní nervák to ne. To ne. A ono to třeba ne. I, to spíš vlastně, jsem teď. i jasně a, ale třeba v tom dálkovém plavání, že tak ten závod probíhá, probíhá déle, tak jestli ano. Jak ta hlava pracuje v průběhu toho závodu? To je asi úplně jiný, než v tom bazénu, ne? Je, proto jsem se nikdy nešla rozplavat, proto 5 km, a 10 km nebo i 25 je tak dlouhý závod, že se rozplavu v průběhu závodu, že jo, jenom tak se tak rozčičím. Že vůbec? No, ne, jasně, já ne, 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 zbytečný. <laughs> no to asi ale není úplně takový jako, jako eh, vzor eh. dětem, ne? Jako? Když je voda 17 stupňů, tak přece není dobrovolně nebude skákat před, jo, před vás, startem. Dobře, dobře. To se potom ani nezahřeješ. Do vody musíš jít zahřatej. No, Ale uh, ne, když jim to správně člověk, trenér, podá, tak si myslím, mm. že to není vůbec na škodu, obzvlášť pro to dálkový plavání. Jasne. Tam je důležité se rozcvičit. Rozcvičit a jít dobře rozcvičenej do té vody. A když už někdo dělá dálkový plavání, nebo jde na ten kilometr, na dva, na tři, na pět, jsou různé distance, tak. Uh, už přece nějakým způsobem plavat umí. Nebo měl by umět, no? jo, jo, ty jo, trenéři jo. jsou Jasně. soudní, přece tam nepošlou neplavce. Aha. Jo, takže už vědějí, co co by měli dělat v té vodě, takže už jsou do toho puštění. No ne... co ta hlava? Takhle ta v těch hlava je, jako... Nesmí vypustit, nebo ona vypustí. Člověk vzpomene si na různé věci, na které třeba zapomněl, a právě při tom plavání, kdy je sám a musí myslet jenom na sebe, na nic jiného, kde je balík, koukne dopředu, aby mu neuplaval, že jo, pořád koukáš doleva doprava. Takže jako tam myslíš jenom na ten závod, ale. Ale já jsem si zpívala třeba, no, abych se trošku uvolnila od toho, že to bolí, od toho, že to je dlouhý, od toho, že mě pořád někdo kope nebo mě pořád někdo, někdo bouchá. Ale eh, nervák při závodě jsem nebyla a ta hlava myslela pořád. Eh, na abych to. někde něco neprošvila. Jako, hmm. Já nevím, abych to přirovnala, že teď se jede Tour de France, tak prostě pořád všichni se musí koukat. Jako v tom Jasně. balíku je nervozita, tady je menší, tady nejsou takový jako karamboly tak velký, ale musí člověk pořád se dívat, aby ta špice neujela. Protože jak ujede a jsou vlny, tak už jí nedožene. 90%. Takže Protože. ta taktika tam v tom balíku funguje hodně podobně, ano. jako třeba ano. v tom pelotonu. Určitě. A ty si třeba eh, tahala si ráda, nebo... Mně to nevadilo nebo no. nevadilo, no tak odtáhla jsem spoustu závodů. To je jako nejnáročnější. Ano, je to nejnáročnější, ale uměla jsem se rozhodnout, proto je teď si uh -huh. úplně svoje, a třeba úplně mimo balík a je jenom sama na sebe. Protože by, bylo to pro mě příjemnější, bylo to pro mě lepší, než pořád co záběr dostává od někoho ránu, protože neumí plavat rovně a pořád do tebe bouchá. A nemyslím si, že by mi to ubíralo sílu. Já si jdu představit, že možná v té vodě ještě ten vlastně. Ty, co to rozráží, tak co jedou první, nevýhodě. tak ten... No jasně, ale Nebo... že to je ještě extrémnější, než přitom, třeba přitom, při té při cyklistice, že ta voda jako, jako... tvoří větší ten. ten... Ten vrac, jo. takový ten, mm. jako za, no za co to... se člověk schová a no, ušetří síly. Že? Samozřejmě člověk nechtěl plavat první, ale když hmm. prostě to jinak zrovna v tu chvíli se nevyvinulo, no tak to chvilku toleroval, jo. A teď zase, jestli byly vlny, nebo byla klidná hladina, jo, tak tam byly takové neance, které mě v některých chvílích nevadily, ale v některých jsem radši šla úplně mimo balích a plavala jsem úplně si solo než abych se schovávala jenom. A, jenom. a co takové ty přeplavby kanálu Lamanče, takovýhle no, eh, jako no, challenge, bych Také eh, Lákalo tě to? O, nikdy, lákalo. Nebo... nikdy mě to nelákalo. Uh, ne, já jsem byla závodní typ. Když bude závod na Lamanči, bude termín, hodina, tak to už by mě začalo lákat. Aha. <laughs> jo, protože se nebude čekat, jestli svítí sluníčko, nebudou foukat uh, nějaký větry silný. A taky přeplavu rybníka, nikomu neříkám, že plavu z jedné strany na druhou. Já prostě pro mě to nemá tu hodnotu. Ne, nemá to takovou, ale samozřejmě, ten, kdo to přeplave, tak jako klobouk dolů to jako zase ocením, ten výkon, který podal, ale pro mě jako osobně to nemá tu váhu. Takže ne, nemůžeme očekávat, že třeba by ses ne, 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 ne. v rámci školních prázdnin nikam, ne. ne, nebo třeba ne. do ledové vody. Jako ne. Otužuješ se? Ne. Ne. Tak, Jano, moc děkuju, že jsi dorazila. Krásné povídání. Takže to byla Jana Pechanová. Já děkuji za pozvání a všechny moc zdravím a třeba se někde uvidíme u vody. A od mikrofonu Rady žurnálu sportce loučí Vávra Hradilek.